Lidi, ahoj, takže jsem zase tady, Rejder. A jsem tady zase kvůli hře Caster. Takže hra Caster je opět tady, to znamená, že budeme zase v klídku veselé hrát hru Caster. Já jsem Rejder, lidi. A jdeme si tady nahrát zase pokračování hry Caster. A to bylo naposledy, jsme skončili. 8 by to mohlo být, takže 8. A teď jde o to, že tady máme rozdělané The Lydonia Chronicles. Takže. To jdeme tady na to, ale počkat, já se podívám. Jestli se něco nového neotevřelo tady. Aha, tady je všechno hotové, jasně. Takže dáme ještě venk. A tady musíme teď už udělat právě to, že půjdeme tady tam, kam jsme měli jít. A tady je to, že to tady pokračuje nějakou další misi po těch komárech. To je nějaká nová právě. Já tady teďko nechci dělat to, že bych dělal něco nového, teda že bych dělal tam tu předchozí, jak tam byla tam mise s tím kyselinovým polem, jak tam musí přesto dostávat ten míček, že tam vytváří ty hroudy, tak to teďko nechci dělat a jdu se vrhnout tady nějakou tu novou misi, takže jdeme na to. Ta mise je teďko tady. No a tak fajn, takže tady to vypadá, že všechno bude už probíhat jak tak v pořádku, že už tady žádné takové ty extrémní úkoly nebudou. Oh no, jsem mám spadl dolů. Hele, on tady zůstal, dokonce nespadl úplně dolů, tak to je v pohodě. Aha, takže jdeme skákat, nebo ten, nebo takhle to vyběhnout, nahoru, jdeme to vyběhnout, tak, jsme nahoru, takže si to uděláme tak, že tam hrdinu smrt nečeká tady, smrtějoucí, tady dole jak spadne dolů, tak to je v pohodě, a nějaké příšery by to byly, příšery, tak prostě nějakou hustou zbraň pro ty příšera, jasně, Příšery ničím. A příšera vyhasíná. Skáčeme moc, doufám, na bývku. Jediná se jmenuje Dabífek. A tak jsem se přeskočil, jasně, fajn. Jdeme za příšerou. Tady je to. Kde je nějaká ektoplazma nebo co je to na radaru? Tady mají, jasně, tady nemá. Tady nahoru. S ektoplazmou. Tady je brouk nějaký. Brouk. Ale to nebyl, nechci si nějaký z těch hnusáků. Dobré, a v něj vlezli ty malí brouci. Velká brouka vezme spoustu malých broučků a všichni někom podělali a Grinovi a ten o sebe začal odpalovat, jasně jak má o sebe ty střely taky poodpaloval a lidi pokojí. Jsou takhle nějaký sniper třeba. Kdyby měl hrdina sniper, to nikoho ani nehraje. Skopky dobky. Kameny nebezpečné, hele, kameny tady vyznačený jako nepřítel. Či co to je?
No jasně, tam už je nějaký hýsák, jasně, hnusí nepřítel. Krásně provedený, ale hnusák ve svém pojetí, tím se prohrdím, je pro ně nebezpečný. Ale, no. Jak mám zajímavý, jo? Počkej, jak jsem toho hnusáka zničím a... Aha, on se podobně střelí jako hrdině, jasně. Tak to no. A uděláme čtko, no. A hrdina dostal zásah. No. Tak musím ho jít pozbírat tyčky. Ne, spoje. On je pozbírám, hrdina je v pořádku, tak. Ale kam teď, kam teď? Je tady to, co chci pozbírat, musím chci pozbírat. Tak, doufám, že už se začneme jako dostávat v pítku. Nahoru běžíme. A, je pokrčerně. Tak, běhy má dobité. Tak to bylo tady s tím nepřítel, no. Tak já vezmu něco silnějšího, ať ho rychleji odrovna. A zase dostal hrdina zase. Tak počkej, tak jak zvrhnu pryč, ať už je v pořádku. Budu ostřelovat třeba záky potom. Vše hrdina mi zahojí za ní. Co to je? Co to má být? Tak to je zajímavé, nevím co to je, jako co tady padá něco. A musím se dostat nahoru, dobíšku, ale tady, teď to půjde, tak, jo. Jasně, tady, tam, ne, to je on, to je ten nepřítel tam. Tak se skočíme, pryč. No, vidíme, dá, pohodička, tak, půjde. A na menší nepřítele, zabitým zdravím. A jde pěkně nepřítele, Ale on ty kamery fakt ničí hrně, ničí je, že jo? Tak se k ním přiblíží, takže je ničí. No jasně, zničil kameny. Ale nějak z nich nic není, no. Nic zbytečného. On jenom zničil a... Takže... Že z nich získá... Možná zdraví nějak, ale tím, že by hrdina útočil, že by získal zdraví, no, to je to možné, no. Jestli mu nějak dobí rychleji, když útočí. Tak, tam, a střícer toho přičeráka? No to nějak nestřelí, což? A je, tak, střícer vyběhnou, že ano? Hodu. Pak je nepřítel. To by možná vůbec pro nějaký aspoň trochu pěkný nepřítel, když teď to spíš nějaký boss, nebo co to je? Nějaký boss to je, no. Nahoru, prosím pěkně nahoru. Pokrčíme hezky. To je jakýsi silný boss, Takže. Já ne. Tak. Uvidíme, jak to bude vypadat tady. Ten pohled na to, co se děje. A... Jasně. Já jsem trochu přeskočil, no. Tak ten ohled trochu zlepšil asi to, jak... Já dělá to, že vyskakuje, tak už si lepší odhad výšky toho skoku tedy, ale tady máme už cíl, takže jdeme do cíle. A cíl je tady teď právě. Dobře, takže cíl, jasně, hrdina dostane cíle, tak to je hezké. Tak. A teďkon, jasně, můžu nakoupit
A to tady ty věci můžu nakoupit. Tak, ale já tady mám teďko nenakupovat za co, takže bohužel nemohu nějak to až nakupovat za 3200. Za 30 kreditů to moc nenakoupím, tak to dobrý, tak nic, tak půjdeme dále. Tak a dále, je to tady teďko, tady to, že jasně, žádný další úkol tady teď není, jakoby nový, je tady pouze. Tady ten zvláštní Acid Meadow úkol, takže třeba za teď s vylepšenými schopnostmi půjde hrdinové lépe, jak jsem vylepšoval ten eruptor, tak doufám, že se teď půjde lépe, jdeme se tady rychle dávat pryč. Oh, cut, tady, tak, jasně, ale už to půjde snad, už to možná i půjde. Ale asi ne. No, možná by to mohlo jít, ale nevím, proč mi to nejde, prostě to vypadalo slibně, a zase to nějak ztroskotáme na travě, to je dobré, takže to se nám nic dělá, takže jdeme na to znova. Tak, jak to tak udělat, abych tam nedělal zbytečně ty ostrovky tak veliké, zjistíme hned, no ale tak to, tak já bych si aspoň chtěl nastavit, jasně, ten eruptor, že by to bylo, no ale on potom ten míček stejně nejede, že jo, nejede potom, no, co je to divné, zvrácené, podezřelé. A počkej, tak já to udělám, jasně, já už možná vím, jak na to půjdu, no možná jo, no. Tak dobrý, jdeme ještě znova. Dobrý, takže si konec tady možná domůjzat, jenom nastavit zase eruptor, jdeme. Uděláme to tady takhle. Tady půjde, nevím, teďko. Ale ono to vyšlo, ale ne, jenom odkliknout, tak to byl boss. No jasně, já jdeme si pokračujem, tak, ono to vyšlo, ale celé ne, tak, a teď transport píči, že se slova, takže se na nic dělat, pardon. Ach jo. Takže znova. Jdeme na to znova. Protože si jako takhle. Ale už to je. Jo, tak já jsem nemí zastavil, já jsem ho zastavil. Tak tady to je blbě, to je blbě. Ale což to prostě několikrát, jo, a musím dělat ještě jinak trošku. Ano, tak ne. Tak to se nedá nic dělat. Dobrý, tak pokračujem zase. Zase dáme. Je to tedy opravdu těžké, jak jsem říkal, že to udělá tedy jakýsi ten schod, že se v podstatě to jde tedy jakoby z toho takového těžkého, tak je to tedy tam. Aha, takže ono jak stupne ta hladina, tak se mít spálí, no dobrý, tak fajn. Nedá se nic dělat, prostě já musím to kolo dohrát, aby se mohli pokračovat dále tady v hraní. Takže další pokus. Tak. A už by to možná i šlo, že ano. Ale zase, tak počkat, tak, uděláme si tady trošku, jasně. Uděláme míči, prostě proto aby mohli dále. A problém. No on se té trasy, ale jako mu vytyčí nedržím.
To je ignor. Tak míč asi vytyčím tomu míči trasu, on se toho má držet. Je tak, já budu to možná šlo takhle, jo. Ale kde vedle, jak jde úplně vedle, prostě ten míš, to je machr, prostě ona se ještě po té zdi v té kyselině, frér, to je inteligentní míč. A inteligence je sama tady ten míč, jo. Dobrý, tak jdeme zase. Jak jsem právě takhle, že když je to červené, tak to není dobře. Takže to by bylo. A jak se bude takhle? Víš. Takový kousek, on tam leze pojedem ten kousek a teď zase pak konec tam. Prostě leze po té stěně a nedokáže se vyšplat nahoru, dobré míči, tvůj problém. Si budeš tady hrát nějaký náklady nějakou míčovým nebo co jsi vyrobený, když ti nemůžu dostat skrz, tak tvůj problém prostě. Ať to platit nebudu, víš co. To někam začíná umírat. Zase, tak uvidíme. Jako míči půjde. Jestli nemýšlej zase bude dělat nějaké své hlavosti, tak samozřejmě to bude špatné. Bude špatné. Ale v pohodě, to uděláme. Ej, míči, tady, míči. A ty dál? Ono to ještě dál. Už se rozpadl, míš je vydržel, no. A tak jsem dostal aspoň něco dál, než jsem původně myslel, tak v pohodě, to aspoň dostal něco dále a dále už, takže už někam posouváme míči, jo. Už se pálí. Tady stojíme. Možná bych udělal lépe, kdybych tady celé vůbec... Ale kam jde? Kam jdeš, míči? Hezky půjdeš nahoru. Tady chci. Ježišmarja. Už tady se zastavil vůbec tou hýnou, jako to bylo vůbec nejlepší. Ale míči ikon leze nikde. Jasně. Nepohodička, míči, že ano, pálí, no, jasně, červený míč, no, už se nemůžu dostat pryč, už se prostě chcípá. Tak, nic. Teď je po něm. No jo, nedá se nic dělat, tak jdeme na to znova. Tak co, to je jedno. Takže zase po několikáté dostávám míč krz, fajn. No což, prostě když se ho takové zázraky dějí, no, tak co. To je nefázenosti. Tak teď je míč na výšinách, tak jo je, paná do kyseliny, co hrně, půjdeš nahoru, no to bude zase nějaký bug. Půjdeme teďko míči skrz, ale rychle otiskejpnem tu tady ten hnus. Ježišmarja, se zase tohle, no tak onem, No tak to se nedá nic dělat, no.
Znova. Tak, jdeme. Jdeme. Tak, a už to bude všechno prázdný, zajista. No, já jsem někdo pochopil, že on ten míč, on když hrdina mu vstoupí do cesty, tak ten míč jako se mu vyhýbá, no, takže jasně to možná trošku problém s tím, že pokud to tady tak udělám, takže já mu nesmím lézt do té cesty, protože v tom případě chutná kyselina míčů, tak papír kyselinu, no, ještě chutná, tak se tam válím, jo. Tak a jdeme dál, jasně. A zase od nevidí do nevidím, pokládá dohromady hlíny. Bůh ví kam. Asi už nic neuvíká teď. Asi míč má kyselinu rád, asi na ní ujíždí. Asi na ní ujíždí jak na lizni na té kyselině, jo. Aha. Tak jo, míč, dobrý, chápu, míče, jasně, kyselinu, prostě, míč. Takový tripy zdarma, kdyby to nechtěl. No tak míči, nepálíme se, jedem tady, pojď. Tak. A, šup, tady jdeme udělat proces míči. Může pokračovat do kyseliny, ne, míči. No jo, kyselina nejlepší, jasně, kyselina. A jak se z ní utopil, že to je tvůj problém. Ujdiš na kyselině, tak. A končíš v píči, víš co? Končíš v píči, míči, končíš v píči, debilní míči. Ty vymaštěnej demente, míčovskej, píčo jedna zahřáděná. Zanedbávaný hovno, oslí hovno si zanedbávaný. Píčo jedno. Tak, míč pokračuje. Ale jo, hele, já jsem zjistil, že tady udělal svou věc, jo, na druhou stranu, jakoby, taky se na hrdinu moc neubližuje. A míč udělal, v píči míč. Akčí, míči si v píči, oh yeah, největší míč. Tak jo, míči, jdeme tě zase přefouknout kyselinou, uvidíme, co budeš zase robit za prasány, tě nezvedou. A jdeme, míči, pojď, Míči, ježišmarja, míč, vláhu, jdeme ti salám vláhu, prosím tě, míči. Je míči, tak je míč v píči. Pane bože, míči v píči. Ach jo. Tak tě vymrdala váchno. Asi vymrdala láha, ču saláhu na vláhu. No, to máš zemlou ruku a láhu. Píču a láhu. Takovou strávu a láhu, jdeme se. Tady rozumíš, jaký mám mrku hrabal, jdeme. Víš co, můžeš mi volat, kurva, míči, pane bože, nezvedni míč, jo, když vypadalo dobře, co je za zementa? No prdele. Zapomeň. Jeden míč, který ujíždí na lezdí, nažutý kyselě, tak jo míči. Chápu, lezdí milované, jasně. Aaaa, to pálí míč. Jasně, míče v píči. Uděláme teďko ten trik, jaký bych řekl, že by byl asi vůbec nejlepší teď, ale počkej, protože to trošku do bezpečí, že ano? Tak, ale ten míč se správně nemá vůbec pálit, no, ale už jsem úžasný krajinář, to jsou krajinky, já udělám ještě, tady pohodičku míči, jasně, a tady to míč jako nevěde, nebo co? Tak, a teďkon, musíme, jde, ale míče teďkon dáme,
A už je to všechno v píči, oh yeah. Ale aspoň jsem se dožadovním konečně nějakou řešení, že ano, tak je. Tak. Já bych mohl udělat vlastně víc jako těch cest, co je tam, ale tady je potřeba nás hodně hlíny, tak máme vše v pořádku. A jdeme stavit dále, tady potřebujeme hlíny, hromady hlíny. A Míš už nevydržel. No jo, tak to se najít za. No což. Nic na plán. Zase musíme jít stavět. Tak. Nechci, aby se mi hrdina pálil. Ale on je to udělal nějak tak, jo, počká, možná to je nějak celé špatně, ale že on je to udělal, no a teď se mít zarazí, jo, a já jsem to pochopil teď takhle, že ono stačí, že ten míč jako drží nad vodou. Ne, tak to nestačí, že míš drží nad vodou, ne, míš nedrží nad vodou, bohužel. Tak. Což o to, teď asi jdeme zase radikálně řešit, já už jsem tady tomu dostal trošku pod kůži, samozřejmě, a míš mi se pálí, míč. Tak, míč se připálí. A to jsem neviděl velký ostrov. A možná už jsem vymyslel nějaký další způsob. Ale ty se nepadl. Ježišmarja. Ten bych tím nechci pouštět dál, ale už jede a už se dostává do problému míč. Protože prostě to je jak udělané, takže jak si tady v těch momentech prostě on už to míč nevydrží, no. Já si nic dělat. No nic, Tak zase, protože míč bude moc chvíličku projít a zatím míč čeká, tak už to bude postaven pro míč, ale, tak ty to stojí nadal, tak teď zase pokračovat, ano, pěkně pokračujeme, jistě, zase dále, no, já jsem nějaké mysle, neměl bych nějak vystavit zase, kdyby to fakt nestíhal software hry, jo. On by to možná víceméně tak i trošku napovídalo, že něco takového se pravděpodobně je, jasně
vlastně Meat zase našel svou cestu, freestyle, se jde podle sebe, jak chce a nějaký jiný, prostě jak mu to vyhovuje, tak jak má, tak to je jeho problém potom. Já si nic dělám. Ale tak co. Vezmeme to z druhé strany a uděláme míči cestu takhle. A míč opět nebere, míč opět nebere, míč opět nic nebere, míč zajatce nebere a rozhodně se nechce trvat se tudy kudy má a chce si jít svou cestou. Ano. Yeah, míč, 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 míč. Tak co míč, v pohodě? A takže on se jako nebude držet, jasně, on se nedrží jakoby na tam, kde má, protože on nezvládá tu špičku, prostě teda, že se neudrží na té špičce, no. A už je bouko, chudák. Nedá si nic dělat, míči, nedá si nic dělat. Tak, jdem pokračuje. Víš, už je jak nějaká nadprůměrná inteligence. Do poradců. A když už to, tak... Co chceš takhle udělat, tak... Tak uděláme jednu stranu, tak... To uděláme druhou stranu. Uděláme to širší, co? Uděláme to širší, no. No. Tak, co budeme tak dělat, míči? Co budeme tak dělat? Zkusíme jenom taktiku zase po dlouhé době. Ale... Ale ono by to možná šlo i takhle, no? Tak to už výkon trošku nadprůměr, že ano? Vystavení. Čimí. Tak. Jdeme. Tak, to je. A ještě tady pokračuje zajistě na mě. Tak to už si tě nechce, Tak je dobrý. Jak chceš, míči? Já mám času dost, a navíc mě to se kem baví. Dík, míči, dík. No, vyhotej se, tímte. Děláme potom trošku na taktiku, ano. Ale ono to moc nezabírá. Nezabírá to moc. Počkej. Možná bych tady o nějakém finálním řešení spíš věděl, ale je to celkem dost drsnej, tak to mi se jinak nevydržíte, viď? A jsem bych začal odpolovat, jasně. Takže míč je fajn, jak se. Tak to se najzdá. Míči, nevzdávej to.
Dávej to, bože, míči, míči, míči. Jasně, míč, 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 jo, míč, míč. Yeah, míč. Dobrý, míč, míč je míč prostě. No což, tak jdeme zase hezky pokračovat. A jasně, jaký krát, teda míč už se tady neudrží. Už se neudrží, kde měl. No tak to je tu problém míči. Nedokáže být na pomocí. No, to asi tak bude. Ale to máš krásně postavené, ano, a opět kyselina. Ale počkej, tam byl kyselina, já, A, míči. Tak to jsem tu pokazil. A míč už se nevyhrabá. Z piči. Tak to se dá nic dělat. No, míči, jsi tak pojatý, tak což. Kdo by ti za to mohl, míči? Tak, postavíme míči. Píči. A míč už není v píči, hele, už to je dobré. Míč zase ujíždí na lezdí. Ty si toho lezdí z míči neodepřeš, prostě na lezdí musíš z friká, bo nezdělat dvochlý ruky, jestli to tak v píči. No, to vidíš, jasně, lezdí. No, vidíš, jak jsi na to doplatil čvoračku. Debžocký. Tak, foj. No, míči. Tak se klaď felezí, jo. Klaď se felezí. Když chceš, no. Co? Umíš něco jiného? Tak to předveď. Tím myslím budovatelskými schopnostmi někam dostal, ale nevidím teďko jak si. Tak bohužel, ní vidět. Nalezdí míč, nalezdí kripl, já nejsi bochl, nejsi do bochy, tak yes, ty seš machr, frajer, no je. No nic no. No, to se dá dělat, prostě to tak někdy je, no. Ještě jdem pokračovat, co napad, co nedělat nedá. Dostávám míč závislý náleze skrz kyselinu. Jako hrdina pod sebou stavět nedokáže, nebo co? Je, ta krev na cestě, jo. Pokračujeme. Staneme se trošku do výši, nebudeme stavět. A tak to nejde. No, tak taktika nevyšla. Ale míč. Problém, míč. Když už je nám se kyseliny, tak propadá, když je světí. Tady nasíká jakási totální bezjednost.
Fajn, fajn Míši, jo ne, pojď Míši, počkej se, přestaň tam hledat a lezí, jo, tak si byl na lezí, jo. No, vidíš, tak, jdem zase pokračujem. Jdem zase pokračujem Míči, no. Míči. Jistě, věci pěkně trčené, úplně útra, pěkně trčené. No, pojď, ne? Učím. Jasně, já lezdím, to je ono, lezdí. Jasně, rysí. Se to lezdí, to žlutý čus. Tak. Zlaté lezdí, Míšaním velice ujíždí, Kyselina, nekyselina, to tam může být napsané třeba 20 texty. Ale prostě Míč ujíždí a lezdí, nazdar bazar. Míč si úplně rochlípa lezdí, jasně, nějaký závislán. Víč ti dává zlaté návky a lezdí, jasně, neselhalo opět. Víč ti dává zlaté návky a lezdí, jen už je z toho sedlo nebi. Aspoň po tisícáté. Ponad mu to lezdí něco říká. A zase Míč a lezdí, no jo. Míč a lezdí. Zase si šla a lezdí. Já tě slyším Míči, ano, je to velice super, že ano. Já tě chápu Míči. A lezdí, to je něco. Tak, jsi přešlech a lezdí, no vidíš, zlatá návka. To je ze svých kamarádů, tady taky se na ty nevente. A už to možná půjde, ale Míči nejde. No jo. Tak to, prdeň. Míč. To už je nebude. Co já s tím tady s tím kolem teď? No, co budu asi tak dělat s tím kolem? Kolem jak Albert Hofmann, No. A já si Míči to byla návka k nepobytí a lezí, no. Teď do rypáku lezí, no, ještě Míči a lezí si dáme. Míči. Tak, Míči, dáme si. Yeah. No, to jako nedostaneš skrz, co? Tak ještě pokračujeme s kým. Korňa do toho Míče nemůže vlézt, co? Že by se vezl a potápil se v lezi.
Vidíš, Míči, to mají tvé doby těžké. No, to je bohužel tak. Tak. Když se někdo ptá, jako taky debil, tak prostě tak. A ne tak, tak prostě. A kusí se, a kusí se, a kusí se. Jsme se díko dostali něco dále Míči. Já jen zkusím trošku rychleji klikat, jestli tady to naklikám více. Možná to byla trošku finta výmáry, že pokud samozřejmě já tady nestíhám stavět, tak mi samozřejmě nezbývá nic jiného, než ještě trošku oklikat. Dopadá je to bohuji to klikání, klikat. Já už to začínám být slzy, jenom ale úplně si zjí údolí, já spíš smíchu nebo prostě nenávistně čeho. Jdeme pokračovat znova. Tak děkuju, když tak lidi pokoj hodnotíte. Jdeme pokračovat s Míčem, skrz, a jdeme tu právě oklikat. Já jsem. Ještě extrémnější cesta, úplně nejextrémnější cesta ze všech, co je potápí prostě. Tady má to ale zjít naprogramovaný, že se mu musí nachtat prostě, a není to jinak. Tak. Dobrý. Tak co lidi, vidíte to. Mít závislí nalezdí, je prostě mít závislí nalezdí. A jak se chovají takové Míče závislé nálezy, ten taky nikdy neumíte, to vidíte třeba převážně tady u mě, u Ranger. Takové Míče závislé nálezy, ty mají úplně slastný pocit, že se vůbec nebojí smrti a klidně umírají. Prostě si o té smrti neodpomohou, chtějí si na ten malezdí a nic se na něm nezdí. No, tak to prostě, vyváš, prostě to už mít. Míč nálezdí a otrovat těm lidi, tak víte jak to dopadá prostě. Je to není nikdy. A tak to prostě, takže v podstatě je to, pokud samozřejmě někomu podaří ten míč, chrst tady nálezdí dostat, tak samozřejmě je to jaký frajer, protože míče nálezdí, ty nálezdí neodolávají. Ty nálezdí ujíždějí a prostě nic jiného nedokážou, když si šla to lezdí. Takže prostě nic jiného zrobit nemůže. Tak co? Nedá si nic dělat, tady se nedá nic dělat. Tak půjďte co, znáte mě radže. A moje hry, co jsem tady zatím hrál, tak jsem si vždycky musel nějak poradit. Kdyby lezio nevěděl, tak já jsem viděl vždycky. Víte co? Tak jo. Fajn. A jinak lidi, musíme teď ještě dostávat míč skrz proudy lezí. Nic naplat. Tak co, už jsi se odhodlal. Tak jdem zase pokračujem. Tak, jdeme zase na to. A teď mám pořád to stít, pořád nic ani stvém. A ono nic s něho ani dělat nejde. A to vůbec nevadí, Jednou si mám poradí, tak si poradí. No, ježišmaja, zase návali ty sliny, jasně míči, promiň, jdu zachránit. Míčku, a jdeme tady, dostaneme.
tak co pak to bude zase za problém, no. Takže vidíte, vyváž to tady uchcel prostě trošku tou agresivní kyselinou. Ale víte co, prostě jde o to, že když se na to tady podíváte, že tady prostě na jedné a na druhé straně tady toho ostrůvku, tak takový bezedných děr, že ty děry jsou tak bezedné, to je naprosto příšené. Tak se skrz ně nedá dostat. Já si dodám ten drink lidi. Ne, počkat, díku, musím ještě procházet skrz. Tak. No, já se skrčím. Dobrý. Dáme ještě pokračovat skrz, no. Musím pokračovat. Kyselina zlatá. Já vím, že jednou budu říkat třeba zlatá kyselina nebo co. Co s tím? Tak dobrý, tady nepokračujeme, tak krása. A snad už se začneme něčeho nějak dobírat. Asi dát konečně ten drink. Uvidíme, jak to půjde s tím drinkem. Uvidíme. Ach, jo. No nic, no. Já se zase musím trošku narovnat. No. No, takže lidi. Budeme s někým pokračovat. Yes. Baví, jak se to podá zastavit, kdybych chtěl aspoň ty kuce nějak dát pryč. Když to musí podá zastavovat. To nějak pokračuje dál. To je jak zdrávající se koko, jak to musí podá udělat. Když to musí podá zastavovat, že to chce něco ono, ne? Když se jde něco jiného, to ne prostě, jo. Ale to pokračuje dál. No, tak teď se na to doplatil hrdina, jinak by to celkem šlo, ale víte co, prostě. Jiná cesta. Tak. Co napad. Aspoň začínáme něčeho dobírat. Lidi, já vám tady musím říct, já bych si začal mě radši asi teďkon dal bílý monstr. Já tady mám tady žlutý monstr, ten jsem si právě dal teďko. Ale dal bych si ten bílý právě. Dám si ho tady až potom. Se nevím kdy, když si ho budu zase kupovat, já už jsem ho měl. Nějak si na ní nemohu stěžovat. Chutná výborně a má ještě lepší účinky. A tak. Takže opět zase nějaké neskutečné propasti jdeme stavit.
Jo, tak jako já vím, že bych třeba Míči šestil za zdraví, jako kdyby přijel tady tu knihu propad zrovna. No, tak to se nedá nic dělat, no. No dobrý, takže jdeme se pokračovat, Tak se mi doufám, že čeho nějak dobírá, ano. Arina by udělal lépe samozřejmě, kdyby stavil tady poměrně řečeno něco lépe. Snad jsem uměl zbraň nastavení znám tady těch koulí jako lepšit. Prostě nic jiného mi nezbývalo, co já jim dělám. Takže zase transport nepřežil, jasně. No co? Ještě pokračím. A už to budu natáčet tak dlouho, dokud to neudělám. A samozřejmě, že už to vypadalo celkem slibně. Že už to bude postavené. Tak. Výborný. Je právě blbek, že jak se to zarazí, takže ta hra pokračuje. Což je prostě úplně chtělita. To někomu líbí, já mu samozřejmě rád vezmu a svůj životní styl prostě, kterým se zabývám, takže čus ještě. Čus prostě, nakuš z toho a čus. A já se s tebou jak tady trmáci nebudu trošku. Čus. Čau. Vydlabaný. Banány žereš jako ovce, no. Žereš banány jako ovce. A co Míč? Míč jako... Míč nic. Opět to hromenávky a lezí samozřejmě. Míč si vyžaduje jako míčky o hromenávky a lezí. Ten nic jinou životu nepotřebuje, než prostě chcípat většině o hromenávkách a lezí. Ten už si tak prostě nějak vybral. Že ty ohromenávky lezí, jako v životu potřebuje míč, no. A tak jo, dobrý míči, jasně, vždycky šlehej, tak úplně se bude šlehej, důvěj, víš, co úplně největší. Ty debile. Že jsi úplně zamotal o těch tripek. Žustější, halucinace, kočičky, srdíčka. Prasátka, no, je to píry, hej, točí, to je nájde. Je však satanista, lezí. Ale kam to střílí, já střílím, ale že chci střílet někam, ale to střílí někam úplně jinak. Oh yeah. No, to je trochu pryč. Ty jsi úplně zarudý, jak nejzrudější prdel. Ach, se mi líbí zelený míč, musí být míč, zelený míč, ne červený, škudený, zkouřený míč, ať zelený míč je nejlepší. Zelený míč, a ne nějaký přeodrávený, sacidovaný, červený, prdelomíč, nebo co se ještě jako. Tak, kdeče. Jasně, jdeme zase dále. A jdem pokračuje, míčo. Já už jsem na to možná přišel, už mám svůj styl stavění cest pro míče. Yeah. Tak,
dostanu, to děláme tak, jasně, míči, bojuj, tak se mi líbí míč, Tak, jdeme se tam jen, zase extra stylovou cestičku pro míč. A, tak to by moc nešlo, Tak, uděláme cestičku tak, míči, go. Je to poněkud krkolné, ano. Tak nějaké zdraví pro míč, nebylo mi, míč už se drží nahoře, ale kam teď, musíme jít tam, až někam dáme dozadu, míči, no, možná bych míčku uvítal, kdyby si šel trošku tady, trošku nebezpečí, yes. Takže už to bude v pohodě, míčej. Neodlášuji to, doufám, vypouknu pod náboru kyseny. Míč. A už to vybouchlo. Já jsem se na ně nekoukal, vy nevěříte, tak bohužel. To se na nic dělá, z míč udělal BUM. A tak to jedno, Už máme aspoň něco dále posunuté, tak kam se s míčem dokážeme dostávat. Takže v pohodě. A jdeme zase dále. Tak, míči, teď v klidu. A ještě musím postavit tady tak cestičku, krásně, cestičku. Tak, ano. Tady je to, jasně, tady to potřeba zastavit, Ještě na jedné straně, míč je v pohodě, míči, jdeme, tady jdeme, míči tam nějak zanávoral někde asi, tak tam nedopadlo zrovna moc dobře, a tady je problém se kyselinou, jasně, míč se musí dostat nahoru, tak, a to právě nevyšlo, no nic. Tak, jdeme ještě. Jdeme. Yes. Tak, pak je to pohodě. A zase. Dál. Tak, je to pohodě. Pojdi mu. Já už mám s tou prst jak nějaký samostříl z toho věčného připravání se stromíč. Tady potom už projde, jasně. Tak jdeme pokračovat tady. Ne, já nechci kyseny, tak jdeme tady stavět. Už to nejde. Prostě z té brnosti vždycky veze nějaké to mokající, co se ničemnosti, tak prostě pak o nic nejde. Tak to se nedá nic dělat. Tak, jdeme pokračem. Yes. Já v blbě. Vlastně, ale jak lze myčky svoj, no. Tak, dobré. Pohodě, klíčovej bezpečí, no. Tady by to mělo být nějak takhle, co se stane, jasně. A já jsem to udělal zase špatně, že jo. Klíčovej nějaký svoj. Když se pro kyselinu jednu rozhodl, tak už mě dokáže přestat, aby se museli léčit do léčebny. A tak to prostě dopadá, že míči ta kyselina prostě dělá špatně a on se vůbec neuvědomuje. Tak se na ně zdát, no. No nic, no. Tak jdeme zase skrz.
skrz, to taky stejná pole. A jak jsem tam procházel skrz, tak to bych zase šel, jako jo, tady to udělá, že bych to v klidku prošel, ale to je prostě nějaké tak, co za ničím ne. A muzikum postavil pro změnu dominovky. Tak počkej, vždycky prošel. Fajn. Tak už to necháme. A jdeme stavit další cestu, No, já jsem na to přišel vlastně. No, možná. Zase to dopadlo nějak úplně jinak. Jsou prostě v této hře choní. Bohužel. Jenom se nic dělat. Musíme teď pokračovat skrz. Takže ho úplně vytáží, prostě to nebaví, jak pořád dokola, pořád. Pořád si co mění, kde to je, nebo co, nebo proč to prostě probáhne, teď už se to skoro bylo. Zde postavil hory, úplně Himala, jo. To je nájera, ty to si někam úplně jinak, jo, si někam jinak, prostě nájera, krásně, jo. Jiný, tak jo, jsem jiný. Šup, víš, je v pohodě. Mi zase nějak zahrnu. Nevadí. A co takhle pořád... Nejde tady prostě... Pořádný kus líny. Tak, tík, píčo, ježišmarja, jsi šuchá, fuj. Tak, díky. No nic, tady nepokračujem zase. A víš, jsem to měl hezky připravené, tak já nevím, co to je ze selhou, nebo co. Jdeme. Tak. Ale možná už jsem to myslel, no. Ale tady je fakt, že... No jo, míč nedokáže projít. Debil, nalezdí, opět už ti nalezdí, ježišmarja, už nalezdí. A tak to je krása, co ho míč nalezdí, no to je krása, přinás to nějaký pocit, herák, ale to na tom ujíždět, no to je krása. Víš, jak si v píči, víš sám, ale jsi v píči, ty. Míč je zajímavý. Dobře, ti to nějak neumíš. Neumíš, víš co, píči, čus. Neumíš. A zdar. To je problém, míči. A jenom sereš mě jenom, prostě. A jak tady mám míči, co mi pomáhá. Prostě to neváží, jsi prostě úplně chudák prostě. Prostě jak nějaká spodina, jak nějaký bídník prostě. Tě skřivou držku, máš hubu na křivo. Míči za strany. Vidíš, co tě je zás, mě neposloucháš. Mě neposloucháš, tak musíš v klidu. Pořád musíš pálit, víš co. Nějaká čarodějnice, se pálíš pořád, no. Nějaký čaroděj se pálíš, no. Jak se pál, víš co, pál se, no. No, tak tohle z nich hudba, jak se pál. Tak, bohužel. Je nás nic dělat. Dostávám míč skrz hnusné, nechutné podivy LSD. Já si nic dělat. Já si
si dělat tyhle zemí dělat. Oh, bohužel. Tak. Jinak to nejde. Nejde. Máš u mě míči menší minus, to máš míči u mě menší minus. Jaký si odporný minus, že nedokážu spolupracovat. Jestli nás schová na stráva, prostě. Kde bys tebou šel pak něco dělat, jo? To se jsme tady dostali, no. Tak šup, běž nahoru, míč, jo. Inteligentní míč, no. Jo, tak to prostě chodí. Dobrý míči, jak chceš. Pokračuj. Jsi ten z nejvyššího trapáka, z nejvyššího debžuta míči, víš co, čus. Jsi prostě podřadný míčů, no, tak čus. Jsi prostě míčů jde mít, no, tak z toho píči. Zasraný míč. Co nám tak záleží na debilovi? Pořád. Tak, pokračím. To ne, ježišmane, zase nějaké mimoty, opět mimoty. Mimoňové útočí, mimoty jsou tady, ježišmane. Mimoty a mimoňové. Tak, jdeme stavit. Stavíme, bože. Bezjednost největší, úžasná bezjednost. Prostě bezjednost taky. To bys nikdy neřekl, že se také bezjednosti dostaneš a že budeš v té bezjednosti taky. Prostě jsi třeba bez nohokomy, když se z toho svět nezestane. Kurva. Míč. A jo, tady na druhou stranu. A pak tu bude zase tady nějaký super kyberprostor, který jde zaplnit, ano. To si docela věříš. To není můj problém, jak jsem o to nestránně nebyl, tak uvidím. To uvidíš, very big buck. Tak fajn, asi nic já, dobře, chceš. No, tak jdem zase pokračovat. Tak co míči, žák se lezdy, jenom co byli, ha? To je úplně námel, co? To je úplně námel, že jo? No, to je námel. Víc si úplně zamiloval. Tak míči, schoda, dobré, fajn, chceš si píči, tak čus, tu problém. Nothing done. Nothing done, tak si najít dělat, víš co? No. Nothing done, ale...
zvládám, už se zvládám. No, zvládám. Ah, tady zase běžná propas. Zachráněný, konečně, to je to takové dobré. Druhý den ani jeden. No, klíči, kyselina, kyselina, no, jasně. Závislost největší, no, jo, ježišmarja. Tak si akci, já vidím kyselina, no, já vidím, ježišmarja. Hej, to stojí hovno, jak jde, víš co. Tady tu nalezí a nic to nestojí, tak co. Tak si jen si návěj, nalezí, jo. Když máš tak ráno, tak si ho prostě návěj, jo. Jsi prostě hustý fajn, tak si lezí, jo. Já si nic dělám. Musím dělat funkci, co si dám, co si dám, co si dám, co si dám, co si dám. Já ti rozumím, chápu tě, je to hrozný svět, já nemusím vidět prostě nějaký vyružený brýl. Tak to, když si něco přesvědčí, když něco přesvědčí, to přidávám, dáme to lidi, jo. Ano, lezí mány, tady. Víče, uvidějící na lezí. Jenom kápu na víče, lezí, jenom si kopat, co je na to. Ale jo. Nevydrželo. Tak to se nedá nic dělat. No, nedá si nic dělat. Smůla. Jdem ještě dále. Už to musí být dohrané. A díky. Dík. Yes. Jsem to udělal, to má takhle. Ne, no tak mě přiskáš, víš, pane, to bylo. No, co míč, hele, tak jak si šlá lezí tady, jak si šlá tady lezí, no to si šláš tady lezí, no. To si šláš tady lezí, víš. Nějaký problém? Nejde. A tady ten problém, tady ten problém, no to je ono, to máš z toho lezí. Pojď nahoru. No, vidíš, tak jsi to v píči, no, tak mě pořád sebou ty mrtko, ale. Jsi to úplně v píči, víš, co jsi mě pořád sebou, ale, jsi sraček. Já jsem to říkal, to je prostě tvůj sen, víš, co? Tvůj sen? A, tak to máš z toho. Ne, tady nemůžu stát, jo, prdě najdu to vyšlety, ani. Ano, tady vím, co nejvíc, já mám tady vím, co nejvíc, no ježišmaré. No, tak jdi do píči. Tvůj problém. Víš co? Tak, vidíme teď. Ne, tady ti nemůžu stavit, a jdeme stavit, míči, stavím ti tady čokolády, míči. Ježišmarja, míči, ty užíš na čokoládě. Ale proč zase střílíš paňák někam úplně pryč? Yeah. Mně připadá, že ti některé střely jako nějak nefungují, jako kdyby něco vyřadilo nějak z provozu. A jako kdyby nefungovali, já vím, že mi to jenom tak připadá, no.
A co? Niči, niči, tady je velká průdva, nemůžeš chvilku počkat, jdeme tí niči. Tak seš v píči, niči, čus. Ano, krásný zóna, to je krásný zóna, to je krásný, ano, ano, to je krásný, to je krásný. Ježišmarja, míč vybouch. Míč vybouch se na vkele z ním. Jsi tak nafuková hlava míči, až si vybouch, pane bože. Ty si dáváš těžko to nážní dripy. Ty si dáváš těžko to nážní dripy na tu realitu. Ty jsi na sebe ale hodně zlej. No, míči, já bych na to dal nějaký sedu pomalu. Prostě, já bych tady koně už ukončit. No, budu to ukončovat, ještě budem s míčem míče pokračovat. Tak, šu, šu, no, je, no, sorry za mnou míči, sorry za mnou. Soupřky sorry, soupřky sorry. Aha, míč. Já mánie, no. To se zase v píči, to si zase v píči, no. Tak to se míč ustává, no. To se míč ustává, no. To může být míči ještě ráni, umožíš, no. Vidíš, ale už si šáš na zdraví míči. To už si šáš na zdraví, no, ježišmarja. To už si na ně šáš, no. To má to moc těžká věc, pane bože, to si vybouch úplně, to si nesnes, já vím. Míč, ale zí, nejhoršího by nemůže, se vyšší, vykundovávat jednu skurvenou chybu, a líst za míčem, ale zí, míči, ale zí, musí kopnout míči. Víš, nalezí, pojď nás si kopnout. Těžko to nájem. Já musím dostávat skrz. Stav, pane bože, stav, rýnomuž, stav. Ježišmarja. Yeah. A teď tady postavím na opravdu krásnou hromadu hlíny. A míč, to nezáda. To už nás jen. Tak míč se stojí fouknout. Tak míči, bohužel. Tvůj problém míči. No, nedá si nic dělat, když chce míči. No, míči, je mi tě líto sic, ale prostě jsi takovej kokot nemožný, že se dá nic dělat. Já si říkal, že tě budeme tam vykupávat, když to je naši second class, ale tady nám koks na střeva, když se blás nějaká kůz. Když se zmrde, míči, kůz. Kůz debil. Míč, zlatý to míč. Kdyby aspoň jste míči byl nějaký užitek a neutrápený strání, zpraskáš v prcky ty zatracený míči. Kdo si tě dělal, ty hovno? Míči za sraň. To jsi velký frér. Ježišmarja, teď jsi mi to nadal míči. On se mi mstí, že se zabíjí, že si ubližuje, to je směs, kurva. A tak jak chceš, debžo, to jak chceš. Jak chceš, víš co. Jsi prostě vřízený míčů, tak čus.
vidíte, jak ten nerád střílí někam úplně pryč. To je, řekl bych, tak trošku nadreálné, že ano, že někam střílí, marně asi střílí tam chce. Prostě úplně krýmil svoji hlavu. Vypadá. Střílí prostě kam chce, nestřílí kam má, nebo co, jak to je. Nebo kam, možná střílí kam má, ale rozhodně ne tam kam chce. Je to prostě jako mě nějaký nepojímavé. A když chce být kam střílet, tak tam má střílet. Takže jsme tam, kde jsme, prostě kvůli kokotí je nazývané, prostě já chci je ty, ne, no, a já taky, no, tak je to píči, čo. Tak jdem, pokračujem s míčem. Míči za ty míči, co budeme dělat míči? Co budeme dělat míči? No, když na to míči nechci vyslat, prostě k míčem. Jsi prostě už takovej míč, tak se na ní znám. Prostě ty za to míči moje míře, tak ty může tím kusek. Ty tak vypářujem. Prostě si nasadil látku na krk a on tam nějaký kriminální a on tím být prvný a takový názor s píčem. Čus zatím, jej, vysvětím. Já nevím, jako tam to bylo už celku v pohodě, už jsem se dostal skrz, jak jsem byl tam v té části a prostě ten vymaštěný holub se chce prostě tady už jenom prostě zviditelňovat, že tady to bude prostě velké boom, tak fajn, tak tím si skončil, nebo já si prostě skončil, žádné velké boom nebude, nebo ti udělám já velký boom, píče. Koukej si tu tady ty dvě krute, teď to tyká, tady to tyká, čtyři krute, tady v těch kyselinách to tady tyká, ty špíny. Oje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 j
Já potřebuji bumba to potřebuje. Nebude potřebuje bumba, tak jde zase dělá bumbom, je bumba, jo. Říkám, že už po tisíkrát. Prostě, víš, čus. To je problém, to je problém. Prostě mimo, nejsiš prostě, co bys chtěl být. No vidíš, jak se z toho píči, no. Míči. Tak. Když to jinak nejde, tak to jinak nejde. Já si to udělám podle sebe, ale srsi. Tvůj problém prostě. No, tak míči. Už to bude těžký alkoholik, asi z toho lezí. Jak si to lezí ponádáváš, tak to budeš mít určitě nějaký pohlavní choroby už. No. Tak. Míčo dodal. Ano, když si dá trošku lezí, míče já tě varoval, lezí si nepotřebuješ dávat, věř tomu. Takové samozřejmě. Musíš, tak Co budeme dělat, míči? Nemůžeš se dostat prostě nahoru, ano, chápu, prostě některé tady tyhle ty záhyby prostě ti nedokážeš projet, chápu, nedokážeš prostě projet dementní záhyb, ano, prostě dementní záhyb, když je to moc vysoký, patrně prostě míči ani nedokáže projet, fakt je to jeho problém. Tak se ho míčí. Budem stavit zase cestičky pro míč a no nekonečná. Jako ještě, že to vývář to prostě nestížil tak, že to by tady udělal nějakou rybí věc prostě neskutečnou. Kdyby třeba taky se na ty ostrůvky, co tady vytvořím, že by taky se na ještě rozpouštěl, ale to už by nemusel. To už stačí takhle. Ano, míče dostal stres. Díky bohu se v kyslině tady ty střely co střílí hrdina nerozpouští. A naštěstí prostě je to udělané tak, že
Míši nemůže nahoru, Míši už se nedokáže dostat nahoru, Míši, tak já tě se to rozkopu, já tě vykopu prdl do nebesích výši, pane bože Míči, můj. Můj ty bože. Hezky to poslouchá, chápu, no. Tak co? Míči, mám tu prdl vykopat do nebesích výši, no. Musím na tebe kanály for gory, ty nebude. To sraň. Tebe skurá. To je zahrnutí v canky, tak fajn. Ano, kyseň, acid, ano, acid, ježiš, majda. To je super. Já mám zase acid pro. A teďko mám tady litry kyseliny. Takže Castro, já jsem manažer mění. Míču už nalezí, to není moc dobré. Jakmile mi začne umíjet nalezí, tak to není dobré. Prostě je to udělané nějak divně, že se v těchto místech, ano, budete se divit, ale prostě tam jde jak stavit. A on vývář prostě vás chce, abyste tam prošli, tak pak těžko říct, jestli je ta hra skutečná nebo neskutečná, že se vám zdá nějaký velký obří mega rozdíl sen, já nevím, co se vám zdá nebo nezdá, jenom vím, že prostě udělám to, jestli udělám skutečku, tak a míči. Tak mám míči na tohle zem. Stojíme, skrz. A tady ten kousek zrovna, to je tu ten největší problém, že to prostě nějak nejde tady udělat zastavení, nebo co to je hrozné. A je docela vůbec nějak nevadilo, ale prostě jsem to potřeboval vydělat. Ale to nějak nejde tady v těch místech zrovna. No, tak tykon je míč právě. On je ve velké hloubce a právě že tady si nedokáže dostat nahoru, jak je tam ta hloubka. To je nádhera, prostě je tam potřeba udělat, aby se tam dostal skrz, jinak to nejde. No, jdeme, tady tak. Ještě do zádní konců, co? Jdeme. Tady máš Míši cestičku, ano, ale opět ale zdi, no jasně, tak na tebe, víš, já ti chápu, na tebe někdo začne mluvit a ty potřebuješ hnedka ale zdi, abys rozuměl, no jistě, to je tvůj problém, Míši. To jsi prostě na tom tak, no. Já ti chápu. To byl asi tvůj sen, ano, to byl tvůj věčný sen, prostě Míš. Jediný acid, což je acid, prostě jako vyslovený acid, ano, to je opravdu kyselina, jak se říká, typu malezí. Tak prostě, víme, kde jsme, že ano, víme, tak Míči, pojď, nepostavit, je to acid, nějaký bar, to no, tak Míči, co budeš dělat, zase třeba v konezí, vidím druhý cesondy, metakopsy, na stranu, jasně. Tak to je jako já, pro Míči, dobrý, jo. Tak aspoň jde to. Mě si tady jde tak rychle postavit něco proti tomu, aby tady mu ten zatracení mi zase neujížděl na tady těch brutalitách, to je tady tak těžce udělané. On prostě ten míš nejde dostat nahoru, ale už je tam dostat. No a teď zase banáru, no je Míči debelý za strany. Tak to se nedá nic dělat, Míči, musím asi pokračovat, víš co, já si ti říkal, že to musím udělat, no, tak se musí ještě potrápit, no, a tak moc vlastně tak hodně trápení, že ano, ať si to je, jasně,
prostě si ještě opojivý, či jsem na tom já prostě, to prostě mě ještě znáče. Vyřádění na nějaké věci. A míč už si šla, míč už si šla. Tak, krása. Pěkná prátku míči, že ano. Ano, to jsem postavil já, tyto úžasné hory. A míč si z toho vyšla. On se zase šla, tak mu z toho padla šiška. Ty si dáváš zlatý návky a lezí míči. Tak těžký zlatý návky a lezí. Hodně, hodně těžká návka a lezí. Zlatá lezí. Udělal nějakou chybu. Když už si vybral, bude prostě ujíždět na lezí. A tak on si jede v klíčku, že ano. Své lezí. To uděláš prostě vymyslet tak, že to musí naštát míči. To musí úplně naštát mysl, že to úplně míči, to lezí, já si pak nedokážu tam dostat míči. Tak vymyslel vývář, to mi nemůžeš mít za zle. Ale buďte rád aspoň za to, co máš, míči. Míči, to tě roztolčí vývář. A zase šupaj rošvěný těma návkama zase. Tak, já si nic dělat, pokračujem. No. Už by to mohlo být hotové. Tak, míči, dej si lezí, jo. Úžasné to lezí, co? Ale víš, se jí to jí. No. Vidíte, jak to střílí někam úplně pryč, tak to já zrovna zapotřebí nemám, tak potřeba právě, aby to střílelo právě tam, kam chci, a ne, aby to střílelo někam úplně pryč prostě. Potřebuje samozřejmě, aby to střílelo tam, kam chci já, a ne, tak kam prostě třeba na gauče, nebo co se jen, a ne. O, ale, pojď. Pojď, míč, nahoru. Tak, míč už je firma. Ale, tam. Budeme teď míči. Jsem tady postavil blbě, já vím. Nemám míči. Bohužel. Tvůj problém. Děláš se prostě moc pak těžký ve skutečnosti, no. Já vím, že ve hře se těžký píči, a co si na to doplatí, ty zmrde. Jak si tady vytahuješ, man. Tak si píči. Jsi píči, víš, no. Jsi prostě kokot, který jste měla vyhoumuje, jaký byl. Taky tvoje demence, jsi úplně v píči, jsi v píči, víš co? Prostě jim to nebude, man. Prostě nemáš tady nějaký názory, man. Tady za mě nějaký názor. Řekl názor, to právě umí. Ty moje názory vládnu světu, víš co, ne, tak no, já, mentol taky, tady zase mentol taky, víš co. Ještě jde mentol akci. Jde mentol akci taky, víš co, a ne, jako jsi tak nějaký tak, ne, jsi prostě rozkuták taky, víš co. Prostě jsi, že kamer je papoušek, debil taky, jsi, víš co, no, čus. Prostě ignor, víš co, nebe, prostě letaj, ty hovno. Prostě nevím. Prostě. To je taky, prostě. S tebou nebudu diskutovat o nějakým takým, ale. To je pro mě taky, víš co, ty nemáš, ne.
si úplně udělal už, to už nic naloží, ne? Si nalož, ne? Nalož si. Co pana, když to pana zahýbá někam úplně do píči, jo, tak jo, tak mu to zahýbá do píči, dobře, jak mu to zahýbá do píči, tak fajn, mu to zahýbá do píči, fajn. Tak to zajímá na piči, paní Váku, no. Nemůžeš ty, víš, já můžu, ty nemůžeš, no. Tak, no tak se to budeš někam úplně tady vyřešit, já. Jo, pak na to nějaký stanoviště, jak to vyřešit, no. Pane ser, boha, no. Jdeme, no. Povidíš, bucho, no. Vidíš, uber, buch, čo, no. Ale co je to, co mám, nějaký, no. Ale píči z toho máš něco taky, máš taky, no, co máš, ale máš to pro taky, jo? Taky, jo, taky tam máš cestí, no. Co? No to je lepra, je. A co, míč se nedostane? Kam? Ale míč se zmohl, míč se nikam dostane. Nevím, proč to mě udělané tak blbě, že ten zastraný hrdina střílí pod sebe. Takhle to máš střílí, to střílí pod sebe a tam to střílí. Měš to střílí někam úplně do jiný, nějaký chrybiní, víš, úplně do jiný. Bohužel není vidět, kam to tady padá, jasně, prostě, no, to tak udělané, no. Tak fajn, jak chceš, tvůj problém. A pak se nedivíš, víš, tady nasedáš úplně na nejhorší čuráky, víš, co, špíči, no. Špíči prostě. To budeš vážně, víš, co bude mít, no. Ale tak víš, co, zase se rozděláš, co chci, no, tak mám být, co nejde, že? Je to tak, prostě děláš, co chci, jako, že to budeš prostě můj doslovně a ne, ne přesně, víš, co. Tak je všechno, co chci. To úplně nechytáš, je takový triviality. Takový triviality se nechytáš, víš co. Prostě taky, a ne, a buchy co ještě. To úplně nechytáš na to, víš co. Úplně včera na mě se na to nechytáš. Co, tady mi skočí, ne? Go, míč, a se ale zdi, ježišmane. To je nirvána míči, vej, to je nirvána. Nirvána. No to si v nirváně míči, víš co, no, ty nebyla, no. Ale za to chcípáš míči. Za to chcípáš míči, víš co. Za to chcípáš ty píčo, nese. Ty už lidi tady mi zdrží. Míč, kurve. Nevadí, no. Jsi si tu uděláš posral u všech hráčů, u těch studií, který prostě se byl jistou filozofii. On si u nich prostě jako nasral, takhle. Tak je v píči, víš? Prostě. Pořád si připouští, že chyba je v něm, prostě a ne, že mu za to někdo může, protože to může. Že se to může on, prostě. Když se říká, kdy je to čistí sluce, no. Kdy je to čistí sluce, no, že prostě kdy si dělá svoje štěstí sám, jo, že záleží na tobě, jak máš štěstí nebo ne. No, tak prostě vidíš, že třeba tady ten čurák se rozhodl, že prostě podle něj nebude třeba hrát šťastný, že bude prostě nutný prostě dělat kokota tady a že bude muset prostě vymašovat míč, no. Tak pojď, jo. Taky maštěme míč, no prostě, maštěme míč, no. Já budu ten míč vymaštěvat prostě rychle, jo, dostanu ten koncink. Prostě prvního zase opře nějaký, víš co, no, to prostě chcípá, to prostě chcípá. Prostě opře nějaký taky a to je prostě vyřízený.
Ty vole, ty si tady myslíš, že říkáš nějaký taky, vole. Jsi úplně debil, prostě myslíš, že když se řekneš taky, že budeš něco mít, víš co? No tak, takováš, víš co? Nebudeš nějaký taky, než to něco píču, víš co? Ale co, budeš mít taky, vole, taky, taky, vole, ty vole. Uvidíš taky, víš co? Budeš valit vůle nějaký taky. A prostě, věřím, že ty máš něco taky, někdo jiný má něco taky, víš co? A možná někdo, mají možná panáci do jinak taky, víš co? No, tak si píči prostě. Jo, se přistíráš, víš co? Přistíráš se prostě jako bumbác, víš co? Prostě se přistíráš jak bumbác, no. No co, ale bumbác si nečím. Kapry, mechanizovaný, jak budeme dosvědět a něco ptát, ty čkoráku. Tak si vole, chtěl někam píchnout, vole, ty nevím. Prostě tě něco vůbec ptát, ty čkoráku, Jsi úplně mimo, víš co, ty si úplně myslíš, prostě takový čorák, nějak taky, víš co. Prostě vystudoval jsi taky, víš co, tak čus. A mě jsem. Se nějaký babky zpletení. Když ty nerozumí ani čím kajíčka v televizi, ty rozumí prostě ty hovna, víš co? Prostě ani nevědějí, co se kdo co říká, ale sami neumí mluvit, víš co? Jsi úplně vyhnil. Hele, míč. Jsem na to míči. Já už bych na to míč nejradši vysral. A mě jde prostě o to dohrát tuhle tu hru. A já bych se schutil na to, co tady ten zasraný míč znamená. Prostě vysral. Mně jde o to, tady ten nějaký jeho nebo co. Já řeším prostě, že chci dohrát tuhletu hru za stranou a mě se zabývat nějakou ideologií dostání skurvenýho něčeho, co něco představuje, někam. Takže prostě chci dohrát tuhletu hru a co znamená, co mají sugerovat, že je podle nich to nebo to. Je mi úplně upíče, prostě mě to nezajímá, třeba u Riku. Je mi to úplně prdele, to je prostě nevíc. Prostě pro mě je to, co to pro mě je. Já ho dostám tam, kam ho dostám. Ale tu mě dostám prostě. Hraju, kurva. Jestli si tady ten výzat bude nějaký výhrušky. Zatrat se. Víš, že už se vykydal v tomhle, míš, už se v tomhle vykydal. Už se v tomhle vykydal, pane bože, no to je náhra. Míš zajebaný. Tak fajn. Tvůj problém, nebože to je. Já to budu mít pak dohraný, víš co, budu vědět tak na to. Je to asi tak trošku... Ale kam to míče? Kde? Je to asi trošku tady demence o tom, že se tady ty spíčený kola nespamětáš. Tak fajn míči, hej si, beří. Tak kurva, když se celou míči, to musí všechno vyšlat do sebe, no, ty za ty dávky. No, tak si dávej. Dávej si, píče.
Tak já mě si z toho prali, jo. Tak to nejde, jo. To je záměr diváře. Prostě tady to fakt vypadá jako to, aby si se tomu jenom koupil. Pak ji někam zahodil, že ti nejde, protože tady to úplně nejvyšší funkčení a to je tady vyšší. Ani nevymýšlel, že si prostě teda potápil falezí. Prostě dělal nějaký houcnice, no, tak bych prostě... Tak bych prostě dělal nějaký světilka. No. A tak to nic není. Jiný to nebude. Prostě... Skurvy si vždycky zamrdaný rukou, nech se staví, nebo co to je. Nebo je tam prostě zase tak skurvená halus spíč a je tam prostě nějaký nekonečný boček zase, no. Tak jak chceš. Pokračujem. Musím si na to dát ten ready drink. Dostávám se někoho dostávat, já no, konečně. Ty, chybí ty, Vypadá to dobře, lidi. Oh yeah. Yes. Tak, pojďme. Takže míče tedy zdárně už tam, kde měl být. Takže já se dokonu tady dopravit do konce. Tak. A pojďme. Tak, je to nádhera. Pojďme. Jsme prý z toho hrozného kola. No to byla doba, to byla doba. Tak, a já mám 3000, no, tak za to si toho teda moc nepořídím. Já si někdy připadám lidi, že když takhle řeším, co v těch mých hrách je nebo není, tak jak prostě se dostávám skrz ty hry, tak si připadám, že řeším úplně někdy prostě nějaké ideologie husté, úplně nějaké světonázory. Prostě ohledně toho, proč se můžu a nemůžu někam dostat. A prostě se někdy někam dostanu, někdy někam dostanu. Prostě souběžně s tím, jak něco říkám, tak to úplně zní, jako kdybych říkal nějaké podmínky, jak je možné se vlastně někam nějak dostat v té hře. Že vždycky třeba říkám, že se někam dostanu a dostat se tam nemohu, protože říkám to nebo to. A pak když říkám třeba tady to, kvůli čemu se dostávám tady tam, kam chci, tak vlastně říkám, jakoby tu cestu, takže tím se tím pádem dostávám do toho zdárného konce, tak to je úplně hosté, ale prostě jako kdyby úplně ta hra vymezovala nějaké názory, nebo prostě
jakákoliv vlastně, třeba ten způsob, jakým se může ten člověk někam dostat, že vlastně, když si to své myšlení říkám souběžně s tím, jak hraje, tak já tím zjišťuji, že těmi jednotlivými cestami říkám třeba něco úplně jiného, takže prostě, já vlastně, když vím, co mi jakoby říká, tak se tím vlastně můžu dostat jakoby kam chci, no, to je blbost, ale prostě, že když vím na to, jak jsem dostat, tak to vím. No a tady v této hře je prostě nejdůležitější. Tady v tom úkole bylo nejdůležitější dostat se právě pryč za pomocí toho, že někam dostanu míč. Tak to je skvělé, dobré lidi, takže když se vám tady toto video líbilo, líbí nebo bude líbit, tak ho samozřejmě když tak ohodnoťte, dejte mě komentář, like nebo odběr, já jdu teďko do města, jinak se projít, trošku si prošistit hlavu. Někdy ty hry bývají úmorné. A jinak, takže když tak samozřejmě, jestli toto video ohodnotíte, tak díky, když tak toto video ohodnoťte. Takže díky za hodnocení, jestli dáváte komentář, like, odběry u mých videí, tak díky lidi. Tady tohle to je jaký si styl her, jaký tady aspoň já raději zastávám. Prostě říká se to dohrávání těch asi nejtěmnějších, nejponurejších her. Vy samozřejmě, jestli nějaké hodně temné ponuré hry znáte, tak já neříkám, že je vlastním. Já samozřejmě vlastním většinou jsem scháněl hry vždycky, které by byly ohledně science fiction a že by tam bylo nějaké kouzlení v tom science fiction, tak to jsem scháněl vždycky nejvíc, třeba pomocí nějakých těch nanotechnologií, nebo třeba že ty roboti kouzly, že prostě hrdina proti těm nepřátelům používá prostě nějaké pěkné efekty, že to není jenom ta zbraň, že ten efekt nějak pěkně pojatý, že to prostě třeba nějak pojaté tak, že to dělá třeba ve fantasy hrách třeba ty druhé chodící kostlivce, že jo, nebo třeba různě naváděné ty střely, které vypadají třeba jako nějací ptáci, který naráží do těch nepřátel, nebo třeba jako vlci, nebo prostě, že ta kouzla, já neříkám, že má kouzlit jako duchy, ale samozřejmě třeba ve hře Space, je to prostě udělané tak, že tam střílí třeba flash, takže to udělá spíš něco jako antipadle kolem sebe, ale to je fakt stará jednoduchá hra, no. Tak zase třeba ve hře System Shock 2, tam prostě se slyší těch kouzel, tam je to udělané, tak že on tam ten hrdina střílí, čekám za to, prostě to má udělaný ještě ten doplňkový efekt, že ano, to je kouzlo, no, tak to se mi líbí, já jsem takové hry scháněl. A jinak hry prostě nějaké ty temné, nebo které mi budou tím svým stylem vyhovovat, no. A takové hry prostě já tady u sebe na kanále dohrávám. A zrovna Caster to je hra, která je chvílemi třeba i trošku temnější, ponuřejší, že tam to vypadá jako nějaké peklo trošku i třeba jsem tam, nebo nějaká demonická sféra prostě těch nepřátel. Tak vidíte vy sami, že to prostě nejsvětlejší je na hrdinovi asi to, jak nosí tu kombinézu, tak to je samozřejmě něco málo světla, které můžete, co můžete věřit najít, třeba ta krajina je někdy jasně světla, nebo prostě, no, kouzelná úplně, nejdůležitější je věřit, kastr sbírat ektoplazmu samozřejmě a asi nějak co se týče tedy těch her, které tedy, co se týče tedy ohledně těch her, které jsem vždycky scháněl, no víte vy s námi prostě ty hry, které tady mám, tak to jsem sehnal, vy pokud si uděláte to na ty hry nějaký ucelý náhled, tedy jako vy, že vy se na to budete nějak koukat, že podle vás ty hry jsou takové, nebo že vy od třeba té samé hry čekáte něco jiného, tak samozřejmě já dostávám ten názor, prostě je to vaše hra, tak máte svoji hru, a já to tak beru, že když si koupím hru, takže je to moje prostě. No a celkem za to ještě něco vyrek, tak vy samozřejmě na vaši hru můžete mít vlastní názor, že jo? Třeba záleží na peči, jako máte přece hru, no. Tak já beru samozřejmě vždycky ten peč ze Steamu, jaký tady dává Steam,
tak ten já si právě od Steamu stahuji vždycky, co se týče těch mých her, a tady ty hry mám třeba zrovna ze Steamu, takže třeba Castra, toho mám zrovna ze Steamu. Většinu těch her jsem pokupoval na Steamu a vždycky mě baví právě to procházení té hry nakonec, když je to magie tedy, tak se mi líbí, když je to v nějakém temném prostředí. To se mi líbí asi nejvíc. Takže lidi, když ten, který si jste ohodnotili, dali komentáře, lajky, neodběry, mě ražděr, tak samozřejmě já se s vámi musím už rozloučit. V příštím díle této hry Castr se právě podíváme do dalšího kola, které je tady odkryté. Žádné kolo jsem nevynechal, všechny jsem natočil. A tady ten další úkol, jste viděli právě, jaký jsem musel skutečnit, takže jsem ten úkol skutečnil, podle se, haha. No tak jo, takže těšil jsem na další díl lidi, Dabífej, bude v dalším díle zase, já režer také, Dabífejka moje postava ve hry Castr, takže další díl hry Castr příště lidi, tak jo, tak se mějte, ahoj. Ano, ovšem, velice důležité, uložit hru, jasně, tak to jdeme to uložit, haha, tak hra je uložena, že? Je to uložené, ne? Já se na to ještě podívám, ano, je to uložené, tady je uložené, takže je to uložené, haha, tak jo lidi, tak se mějte, to už všechno, ahoj.